bylo po 10. hodině, do 10 nemůže. No to ještě jsme neskončili ve škole. Ještě horší. Já to dám čtvrtě, dneska je to... Do půlnoci. Dneska je to dovolený. Jirka mu to Ještě. plafané, Ještě. já jako na Leru, ale on je trošičku jako dívá. To je moc pomalá na nás teď. No, takhle. Tohle si tam necháme. Je, to je zrcadlo! Hana, pamatuješ si to? To bylo tak pěkný písnička. Jak jsem psala, byla jsem taky hned čapku. Kde to bylo pěkný? Já nevím, co ještě on A nikdy se tam se dívá. Galuška, nevím, galušky. Nebejt galušky. Jo, já nevím, co všechno. Takže galuškovi jsem stál. Majíčkuj taky. Nejdo, jdeme. No, tak to se vystělo. Tam jako